Tak zdravím, Zdeněk Vajík z CrossFit Praha a zase budeme mluvit o nějakých věcech z 2015 kolekce, co jsou k dostání na boty oblečení. David s Ondřejem přivezli na ukázku jedny z těch šortek. Myslím si, že je skvělý, že Reebok neopustil od těch věcí, které byly dobrý na nich, na těch prvních, na těch druhých, na těch třetích. Tohle je asi ta čtvrtá řada, co vyrábějí, zase vyšli z toho, že kopírovali board shorts, normálně co kluci nosili na surfy, co kluci nosili na plavání v Kalifornii, tak to skopírovali, udělali z toho výborné shortky na cvičení, s tím, že zachovali ty věci, které jsou dobrý, rozstřižený nohavice dole, aby se nám nezasekávaly na stehnech, když děláme dřepy pro ty, co mají trošku širší stehna. Změnili trošičku to zavazování, což já si myslím, že je skvělý, protože třeba na těch prvních, na těch druhých, tam byl kus suchýho zipu, který některým lidem mohl vadit a navíc, když se to pralo, tak to roztrhával tu látku. Tady to zesílili, použili koduru na to, aby se to tady míň odíralo, když se dělá přemístění nebo když se dělá trh, aby to trošičku víc vydrželo a říkají, že by měli tou kodurou vydržet dlouho. Tady zase klasická nějaká ta likra nebo nějaký ten natahovací materiál, který zase nám povolí větší pružnost těch šortek a dovolí nám se v tom víc hejbat. Hodně flexibilní, ten design je docela dobrý, mají kapsy na kapesník, na co potřebujete, jestli si potřebujete sebou nosit moučku, tak si ji dáte do kapsy, trošku magnézia. Design, no to jak jsou, asi budou dostání jiný barvičky, tady je nějaká šedivá s černou, do toho hozený, tady bokovská Delta, Forging Elite Fitness, trošku hádanka, Kill Weakness, jo zase CrossFit 74, CF 74, fakt povedený výrobek, těším se, až se do nich oblíknu a zkusím si, jak jednou já.